Hey, listen up, you little shits. Přichází topka o The Boys. The Boys vychází ze stejnojmenné komiksové série Gartha Ennise a Derricka Robertsona, přičemž představuje svět, v němž jsou superhrdinové skuteční. Tudíž je s nimi nakládáno jako se vším možným od vojáků přes filmové hvězdy až po marketingový produkt. Ovšem, aniž by to široká veřejnost věděla, jsou tito nadlidi egomaniakální, bezohlední, chamtiví a psychotičtí, stejně jako zločinci, které dostávají za mříže. Proto přichází na scénu banda neboli The Boys, jejichž úkolem je držet superhrdiny na úzdě. Na základě komiksových premis si seriál vybudoval vlastní jedinečný příběh. A i když si zachovává komiksový krvavý smysl pro humor i satiru, vyřadil několik dějových linií, přepracoval mnoho postav a vytvořil některé nové. My se dneska podíváme na několik takových rozdílů. Já jsem Tomáš Otáhal alias Gelu a pokud vás baví popkulturní analýzy nebo žebříčky, podívejte se třeba na tohle video o čtyřech typech policajtů ve filmech. A teď se pohodlně usaďte, protože přichází 8 rozdílů mezi komiksem a seriálem The Boys. Jo, a budou spoilery, tak pozor. Všichni užívají sloučeninu V. V obou verzích je chemická sloučenina V vysvětlena jako vzorec, který superhrdinům dodává jejich sílu. V seriálu si společnost Vought International vybírá, kdo ho dostane a stane se nad člověkem. Kromě Kimiko nemají Billy Butcher a jeho banda žádné superschopnosti. Jsou sice zkušení v partizánském boji a zacházení se zbraněmi, ale ve férové bitce tělo na tělo nemají proti superhrdinům velkou šanci. Nicméně ve třetí sérii Butcher a Huey užívají malé dávky derivátu sloučeniny V, které jim dávají dočasné schopnosti, i když se smrtícími účinky. V komiksu se modifikované verze sloučeniny V často prodávají na černém trhu a dokáží obyčejným lidem přechodově poskytnout mimořádnou sílu a odolnost. V příbězích, které seriál inspirovaly, má droga opačný efekt. Místo toho, aby své uživatele pomalu zabíjela, život prodlužuje. Black Noir byl klonem Homelandera. Němý zabiják v černém je od svého prvního vystoupení na obrazovce doslova zahalený tajemstvím. Identita rychlého a smrtícího Black Noira byla v seriálu i předloze zprvu velkou záhadou. Postupem času komiks odhalil, že je vlastně klonem Homelandera, takže je i stejně mocný, ale o dost více vyšinutý a krvežíznivý. Pro Vought byl záložním plánem v případě, že by Homelander zběhl a proto si nikdy nesundává masku, jelikož má jeho tvář. Fanoušci komiksu možná krátce doufali, že seriál tuhle dějovou linku zopakuje, ale došlo k zásadní změně. Ukázalo se, že Black Noir je vlastně Irving, bývalý člen superhrdinského týmu Payback. K jeho velké nelibosti ho společnost Vought donutila kvůli rase zakrýt svůj obličej, aby byl lépe prodejný. On a ostatní členové týmu však byli vystaveni kariérní sabotáži a týrání ze strany vůdce Soldier Boye. Během jedné mise tak mezi nimi dojde k fyzickému střetu a Noir končí strašlivě znetvořený, takže jeho mentální věk odpovídá 7letému dítěti. Toto poškození mozku také způsobilo, že zažívá neustálé bludy o kreslených postavičkách, které vidí jako své nejlepší přátelé. Přijetí Starlight do týmu bylo mnohem horší. Jistě si někteří pamatujete přivítání Starlight v sedmičce, při které The Deep, parodická verze Aquamana z DC Justice League, pomohl Starlight k tomu, aby zapadla do týmu. Bohužel čím nejprasáčtějším způsobem. V komiksu se ale nic takového ze strany Deepa nestalo. On jej chtěl, ale nakonec k tomu z jeho strany nedošlo. Bohužel pro Starlight aktéři tohodle činu v komiksech byli Homelander, Black Noir a A-Train. Najednou. To mělo velký dopad na vývoj komiksové Starlight a změnilo její pohled na superhrdiny. To ale neznamená, že ji Deep později v komiksech neobtěžoval. Deep celkově v komiksech nevyčnívá tak jako v seriálu a jedná se spíše o vedlejší postavu, v podstatě potápěče, který komunikuje s rybami. V sedmičce zastává spíše funkci mediální tváře, podobně jako A-Train v seriálu. Stormfront je v komiksu mužská postava. Ve druhé sérii seriálu se představila postava jménem Stormfront, kterou stvárnila Aya Cash. Poté, co se připojila k sedmičce, byla krátce rivalkou Homelandera, než se z nich stali milenci. Vzhledem k tomu, že Stormfront nacistka je extrémně rasistická, což jí často vede k neuvěřitelně špatným rozhodnutím, jenom aby uspokojila své bigotní xenofobní smýšlení. Na neštěstí je společností Vought najatá i pro svou schopnost burcovat veřejnost.
Její původ a schopnosti v komiksech jsou vesměs stejné, ale tím podobnost končí. V předloze je Stormfront mužská postava, prezentovaná pouze jako padouch týdne. Její nacistická loajalita byla pro tvůrce seriálu zjevně ideálním výchozím bodem pro přidání nového a mnohem výraznějšího zlořáda. Vztah s Homelanderem a celkový osud postavy se změnil také, přičemž v komiksu se Stormfront romanticky zajímá o Queen Mare a zemře, když ho banda umlátí baseballovými pálkami. Victoria Newman je rovněž v komiksech muž. Charismatická a inteligentní kongresmenka je v komiksech rovněž vyobrazena jako muž, Victor K. Newman. Ve všech ohledech je ženská verze zajímavější a mocnější. V komiksech je totiž Victor loutkou společnosti Wolf a je důkazem, jak společnost dokáže svou hnilobu zapustit úplně všude, a to včetně politiky a Bílého domu. Victor postrádá inteligenci, vlastní úsudek a především nemá žádné schopnosti. Přesný opak seriálové verze, která bojuje proti Vogtu a díky svému postavení a schopnostem naopak manipuluje se všemi, kteří jí chtějí skřížit cestu. Queen Maeve se v seriálu dočká šťastného konce. Komiksová verze Queen Maeve je 90% času opilá a až ke konci najde své svědomí, přičemž se rozhodne vzepřít Homelanderovi i jeho krutým způsobům. Nicméně její snaha stát se lepším člověkem se moc nepovede, jelikož se maniakálnímu superhrdinovi sice postaví, ale hned je brutálně zabita, aniž by dostala šanci se bránit. V seriálu je mnohem víc pohromadě, možná proto, že má svou přítelkyni, za kterou chce bojovat. Její osud se zlepší a hraje mnohem důležitější roli než v komiksu. Nejenže se Homelanderovi postaví na odpor tváří v tvář a přijde přitom oko, ale také sejme Soldier Boye. Po souboji údajně zemře, no, ukáže se, že je stále naživu, ale bez superschopností. Maeve nakonec využije své smrti k tomu, aby začala nový život s přítelkyní Elenou. Becca a Ryan v komiksech v podstatě nejsou. Velkým rozdílem je i způsob příběhového zasazení Butcherovy manželky a jejího syna Ryana. Přičemž smrt Becky stejně jako v seriálu je hlavním spouštěčem Billyho nenávisti a následného sestavení týmu The Boys. V komiksech má ale Becca smůlu, protože zde není žádná zápletka, která by odhalovala živou. Prostě byla mrtvá hned po porodu super dítěte, které ji v podstatě roztrhalo. Samotný Ryan se v komiksech také nějak moc neobjevuje. Ten rovněž umírá hned po porodu. Což je hlavní rozdíl od seriálu, který na této postavě staví a Ryan dává naděje jak Billymu, tak Homelanderovi. V posledních sériích je Ryan Butcher jednou z klíčových postav. Postavy z Gen V hrají větší roli. Seriálový spin-off zaměřený na studenty Godolkinovy univerzitní školy potírání zločinu se odehrával mezi 3. a 4. sérií The Boys. Postavy a hlavně dějová linie bude v budoucích epizodách hrát větší roli než v komiksech. Většina postav totiž vychází z menšího vedlejšího příběhu We Gotta Go Now, která je zaměřena na propojení několika menších superhrdinských týmů pod vedením Johna Godolkina. Jenže v seriálu jsou osudy postav více napojeny na hlavní dějovou linii. Hlavně pokud jde o výzkum viru, který by potenciálně mohl vyzabíjet všechny superhrdiny. No a to je pro dnešek vše. Znáte původní komiksy nebo další rozdíly? Líbí se vám více seriálová podoba bandy a nebo ta komiksová? Napište nám svůj názor do komentářů, nezapomeňte na like a odběr a do dalšího videa. Ahoj!